ještě ani jednou Takže to, co jsem říkal, zdravotní záchranná služba převážné většině výjezdů, pokud není odvelena někam jinam, bude tady na místě vždycky první. Protože ta doba výjezdu je nesrovnatelně rychlejší než s těmi dobrovolnými hasiči. A samozřejmě teď dostávají prostor ty figurantky, které svými hlasitými projevy mohou na sebe upozorňovat. Ale u skutečné dopravní nehody je to tak, nebo u skutečných úrazů je to tak, že ten, kdo křičí, tak ještě vydrží. Mnohem na tom hůře jsou ti, co nekřičí, jsou bezvědomí a tu pomoc potřebují podstatně rychleji. To je i takový malinký návod pro vás, abyste v případě, že se k nějaké takové události dostanete, abyste si dokázali poradit. Co je důležité?